Mám tady Alžbětu Bášovou, tu hezčí polovinu mixového páru s Jakubem Mittmanem. Alžběto, Jakub tvrdil včera, že si rád během zápasu povídá, vy taky? Já si povídám ráda, určitě, proto taky hraju párové disciplíny. Takže už trošku mluvíte finsky? Zatím ne. V angličtině to funguje docela dobře, takže zatím takhle. Vy jste s Jakubem už vlastně ukončila tu spolupráci. Jak si to máme ale představit, kdy před mistrovstvím republiky se potkáte, když tady spolu hrajete? Takhle, my jsme spolu hráli 10 let, takže si myslím, že pořád jsme na sebe zvyklí, máme svoje signály, takže není potřeba nějakého velkého tréninku. Sešli jsme se asi na 5-6 tréninkách teďka před mistrovstvím republiky. A tak jako když se ten pár jako rozejde, tak se to celý uvolní, je to lepší, když spolu už vlastně jako nehrajete? Byla jsem taky zvědavá, jaký to bude. Asi jo, asi je to trošku takový uvolněnější, není tam takový to, jakože za každou cenu to prostě musí být, přece jenom už jsme ukončili tu mezinárodní spolupráci, takže určitě jdeme na vítězství, ale možná to bylo takový trošku volnější. A ta desítka byla sice taková meta, vy jste tvrdili, že se vám jako ulevilo po té desítce, ale přece jenom jedenáctka taky dobrá, není to zpátky? Trošku jo, já jsem byla překvapená, že jsem celý týden byla úplně v pohodě, já jsem vždycky před republikou byla hrozně nervózní, teďka jsem byla v pohodě a dneska ráno to na mě padlo. Takže super, zase to zpátky, nervozitka. No tak super, Alžběta Bášová, jak ji známe. Těšíme se, díky. Díky.